Zdravíme vás před vánočních Hejnic. Chtěli bychom vás pozvat ve spolupráci farnosti Hejnice, kláštera Hejnice a města Hejnice na sobotní hejnický advent. Tradice, kterou už mnozí znáte. Začínáme ve 12 hodin v klášteře, kde budou až do 17 hodin probíhat adventní trhy. Ve 14 hodin v kostele budou probíhat adventní zpívání zdejších dítek i těch přespolních. A večer v 19 hodin v klášteře bude následovat večer plný hudby. Takže tuhle sobotu 9. prosince odpoledne se na vás všechny těšíme při hejnickém adventu ze v těchto krásných prostorách kláštera a kostela v Hejnicích. A nebojte, budou i vánočky, tak doražte.